Dobrý den, vážení a drazí. Vítám vás u dalšího Darkness Dungeon. A my si dnes můžeme opět dovolit se vypadat na dalšího bose. Buď to na krále vepřů, v králičí noře, anebo na babiznu v pahorkatině. Já bych volil tu babiznu. Máme tady skupinku hrdinů, kterou jsem tím tak lehce vybral. Mrtvej kořeň může být. Únava to Janusus také může být, ten se rychle vypracoval. Muhehe, ano, správně. Ten také může být. A Filoména. No, tam má nějaké špatné vlastnosti, ale dejme tomu. Jak je to samá pěkná vlastnost. Přidělím jim cetky. Tobě holka, co dáme holka tobě? Když ti dáme tohle, jak to sníží rychlost. A ty máš krásnou rychlost. Tak ji navýšíme takhle, akorát to bude. Muhehe, ty máš něco speciál. Máš tady pěknou speciální cetku, která je úplně k ničemu. Víceméně. Tak ti dáme tohle kostky. A mohli bychom... Co bychom ti mohli dát? Plus ochrana, ale zase ten stres. Máme u šáši vlastně léčení stresu. To by se mohli eventuálně používat. Ale stejně se mi do toho moc nechce. Odstraňování pastí. Zvýšuje mu život chlapcovi. Janusus. Ten má malou rychlost. Ale s tím mu nijak nepomůžeme. Co máš speciální cetky? Plus jedna rychlost, ale zase minus dva únik. Ale dáme ti to. A tady máme plus dva rychlost, tak. A. Zbojník kořeň. No, ten tady nic speciálního nemá. Máme mu ten únik. Únik. No tohle se mi nechce, ale bossovi. Plus ochrana, minus 15 poškození, to by nás mohlo mrzet. Co ti dáme, chlapče? Chlapče, děvče, dáme ti toto. Pokud ti klesne zdraví, budeš mít větší poškození a kritický zásah. Výborně. Můžeme povýšit nějaké jejich schopnosti nebo ochranu? Máme jenom 10 000. Přátelé, to není mnoho. To není mnoho, ale my ani nic nemůžeme povýšit. Tak ty seš na maximum. Muhehe možná, ano, ten ochranu. Ne, ty tam nejdeš, ochu. Muhehe a Janusus. O. Oh. Tak něco prodáme zase. Ajaj. Už to zase začíná. Paponko, ty o víkendu asi vyrazíš na nějakou speciální cestu. Ano, chci prodat setky, jinak jsme bez peněz. A bez peněz do dungeonu nalézt, jak se říká mezi znalci. Jsme si moc nepolepšili. Tuhle můžeme zničit, ta je nepříjemná. No. Tadle, tu jsem taky v podstatě nevyužil. 5985, no uvidíme, co to koupíme. Ženy víno zpěv, výborně, to je pěkná skupinka. Tak jdeme na ní, na babiznu. Takže jídlo, o tom ani není třeba hovořit. A co my potřebujeme? Určitě proti sněti. Co proti krvácení, dva klíče určitě. A za zbytek klouče. A nesmíme prohrát. Tak jdeme na to, pojď. Babičko, dobrý den, babičko. Jdeš něco vařit? Já bych si dal gulášek. Pahorkatině pěkně.
Haškov guláš. Děláš mi. Pojď. S kerdíčkem pěkně. No, to je nádhera. Tohle 2, 4, 5. 2, 4, 5. Opět dvě možné cesty. Tak se dáme doleva. Takže doufám, že ten průběh bude stejný jako u minulých dílů s bossem. Tak jsme se vyhnuli. Odolali jsme, víceméně. A zatím je klid. Ale ty seš vlastně kleptomán. Ale máš smulochu. Mapička. A počkej, to si počkáme. Pojď až sem dolů, pojď. Pojď až sem dolů. Výborně, takže já tímto děkuji. Prchám zpět. Ne, zpět jsem řekl. Protože to byla krásná mapa, ale velká. Obrovská mapa. A máme pouze dva souboje. Až bossovi, to je nádhera. Takže my se takhle proběhneme. Tady je spoustu krásných věcí, potom až půjdeme zpátky a budeme to určitě vybírat. A hlad? Tak to rozhodně. No, taktika je jasná, dojdeme až sem. Doufám, že... Ale, koukej na tu mapu, chlapče. Kolik ty máš? 120, to musí zvládnout. Tak, snížíme si stres. Sice ne o moc, ale co se dá dělat. Lehce přisvítíme. Babizna je nepříjemná. Babizna nám bude do kotlíku házet hrdinu. Libovolného a libového, předpokládám. A potom ho vrátí na první místo. Což by u těch tří hrdinů neměl být problém. Ale tady u naší Filoménky, která má schopnosti jenom na poslední... A jo, mohli bychom jí dát něco. Omračovat. Potom před bossem bychom jí mohli dát nějak některou tady z těch schopností. Aby eventuálně podpořila tým na první pozici. Jen dál, hoši. A děvče, ano. Takže první souboj dne. Zabuzou opatrně. Radši si přisvítíme. No. Tady musíme opatrně. Počkat, mínus, přesnost. A tady si nepomůžu, takže ten útok na jednoho. Odolnost, ajaj. Už to začíná. Omráčení, ano. Hochu. Jak potřeba tohle zlikvidovat, ten nám přinese hodně stresu. Zatím jsme v nevýhodné pozici. Situaci spíš. Lépe řečeno. Rozhodně. Ajaj. To je nehezké, ale ovšem. Zabiješ ho? Nezabiješ ani. Oni mají velkou ochranu, předpokládám. 50%. Jajajajajaj. Kritický je mrtvý. Teda kritický není mrtvý, ale chrlič je mrtvý. A teď jsme vhodně unikli. Ty se můžeš takhle vyléčit. Zvýšíš si únik, je to tak, o 13. Ty můžeš dopředu, ale jenom za 4. Má taky ochranu 40. Je potřeba si brát některou postavu, která má schopnost snížit ochranu nepřátel. Už to přestává být sranda. Omračo, děvče. Ne, ona má málo. Má 110% pouze. Takže Janusu zautočil pěkně. Ale ne moc účelově. A krt, výborně. Ten zbojník na té první pozici, přátelé. Kam jsem dal oči, že jsem to nepoužíval předtím. Tak. A, ty poklady.
Neblázněte. No. By to chtělo možná lehce vyléčit. Dám tě na pozici. Máme další souboj. Takže co to... No, tak to je pěkné, ale tohle se dokáže rozdovádět. Tak a už to tam musíme prát. Tohle nás nesmí označit to ani náhodou. 4-3, no to je málo. Dej mu poradně za uši. Tak, za 20. Omráčíme ho. Na 70. Potřeba bych ho ještě jedno kolo zdržet. Výborně, výborně. A teď se uvidí, co stále bude. Mhm, označení, že? Ano, rozhodně. Další označení, ne, unikový oblák. Naštěstí jsme odolali. Tak tebe už neomráčíme. Obře. On je potřeba zabít, ale kolik mu uberu? 6 až 13. 6 až 13. 9. Takový střed. Co to je, bych takhle 6 až 10, to je ještě horší. Kritický, výborně. Uhehe. Hahaha. Ne, ty kritické ne. Ještě má nemoc. Já mu to snipá dobře, ale. Aspoň těch 11 bodíků. No. No. Tak, teď si použijte ten svůj speciální útok. Tak jsme skončili. Spory z matku, to je dobré, relativně. Ještě dostanu za uši. Minus 7 přesnost, no, dejme tomu. Ale by se mohli zabít, i když, a možná se neměl, on měl krvácení, no, možná zbytečně. No my se budeme muset asi vyspat. To nás, dvě skupinky jak nás zrychtovaly. A to ještě není konec. Takové lehké léčení, opravdu lehké. Může ho zabij tohohle mrňouse. Ne, ne, ještě. Kolik, 4 poškození. A je to ono. Fláknutí kmenem, tak jsem to dobře, fláknutí kmenem. Nepříjemný útok. Za 8. A už je po tobě, už je po tobě. Ještě jsem potřeboval léčit. O, oh, 6 poškození. No tak to ne, tohle. Wow. Já bych potřeboval léčit. Aha, ty si žiješ, to je pro všechny, tu přesnost. Když mi se... No, budeme muset kempovat, to se nedá nic dělat. Zabírači, radši z... Ne. Řekl jsem zabít. Ne, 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 nemůžu. Můžu. Uf, už jsem se ležej nezabiju. Na to vypadá na spánek. Když to nás tak zrychtuje, že už potom nic nezvládneme. Kolik tady je potom soubojů? 1, 2, 3, 4, 5, 3, 5, 4, 6 soubojů ještě. No tak já tam nemůžu jít. Ještě ten stres. Nedá se nic dělat. Tohle nebude tak pohodový díl, jako minulé. Snížení stresu, ale by to spíš neublížilo. Co tady ještě máme? Máme 6 bodíků už jenom. Všichni společníci snížení stresu, výborně. A poslední 3 body. Počkat. Sám hrdina odebrání nemoci. Ty dostal něco ošklivého. Závrať. Počkat, asi jediný. Máš jenom tu závrať. Má něco někdo ještě za jeden bod? Nemá.
To by bylo taky pěkné. No ta závrať je potřeba odstranit. Počkat, to není pro tebe. Aha. Tak ne, tak šášo. Dej tady našemu kořenákovi pořádnou schopnost. Jdeme na to. Tak přátelé, další boss, druhé úrovně, jestli tak můžu nazvat. Ježíš ty ne, počkej. A už je to, už jsi dobrý, veď, už jsi dobrý. Počkej, tady došlo nějakému chaosu, ty jsi byl. Ne, počkej, ty jsi byl tady. Tak. A já jsem říkal, jestli jsi nějakou tu schopnost, tady u Filomény. Ještě kterou? To je otázka. Ochromení bychom mohli také použít, jo? Zase léčení sebe sama. O. Minus 20 únik. Iluminace. Úder palcátem. A teda první dvě pozice, to je nám k ničemu, tak dáme toto. Ale to zas... Tak jdeme na to. Co ty máš ještě, chlapče? Tohle nepotřebujeme rozhodně. Takže si vemeš tohle. A tohle navyšování, poškození. A to nebude čas. Ty útočíš všude. Ale mod poškození minus 10%. To je otázka, přátelé. No, jdeme na to. Pardon. A dobrý den, babičko. 99 bodů života. Že bychom to dělali takhle, že bychom už poškodili ten hrnec, jen tak lehce. Ještě kolik má? A má tak to ne. Je, ale já jsem mu dal špatně tohodle. Tak to byla chyba. To byla chyba. Tak, tak pořádnou ránu, tak krvácení. Se ta ruka rozšklebí do hrnce. Tak to je nádhera. Jediný, kdo to je schopný zničit, ten hrnec. Můžeme tě omráčit? 120! Já se tam neměl vůbec nechávat. Aj. Tak, postih na... Únik. No, má únik 0, no. Tak to jsem si pomohl. Ale nedopadne dobře, přátelé. Tohle bude asi... Počkat, radši má smysl točit na... 21 už má kotel jenom. Pozor, takhle je to udělané. Takhle na oba. Ale pochopitelně půjdeme hlavně po... babizně. Máš tady perník, bábo. Nemáš, viď? No, ochromit tady nemůžeme, tak budeme léčit. Si tady nic ani nekřičí, ale chudák. Babičko, máš jenom půlku života už, neblázni, nejanči tady. Tak, pěkně. A další krvácení, máme to za 6. To není mnoho, ale... Za 9. A musím tě nejanč... I ti teplo je, tak si nestěžuj. V kotli je krásně. Něčení masa. Ty leč jako život. Mrtvý kořeň přijde za chvilku. Že teďka jsme léčili a je, hele, je po něm. Tak mrtvý kořen, čau. Aj! Ah. Vydržel. Ah. Chudák malý, vyčka, to nemá smysl. Za 10. Ne. Ah, do hrnce, ale ne léčení. Ne. Hořím, všechno pálí, no, teď musíme zabít rychle. Rychle babiznu. Krvácení? Nebo nám zabije tohohle divu... Ne. Ochutnání omáčky, to si ochutnávej.
To jenom jsou zvládne. Pomoc! Nech to, nekřič. Neřvi. Za 12. Hoří, všechno pálí. Všechno pálí, holka, ale my tady musíme řešit situaci. Tak, pojď, babi. 11 ještě. A 3 poškození. Výborně, to se povedlo. A ty musíš hned hrát. Ne, ne. Dobře. Pořád dobře. Ty si tam běž na chvilku. A teď aby hrála... Ne. Pořád ne. A je to tady. Přátelé, další boss, ale... Ale málo jídla, že? A dostali jsme nějaké cetky pro lovce lidí a proti nesvatým. Dám, že tam bylo jídlo cestou. Jestli ho tady ten blbec nesebere pak. Pardon. A ty jsi byl kde? Ty jsi byl tady? Takhle to bylo. No tak jdeme se ještě... Ne. Ne, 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 ne. Tohle může zatít naše plány. Proti je? To tak. No já mu víc dát nemůžu. Teď se rozhodne. Ajaj. Překvapení, naštěstí. Čekat, je tam nějaké poškození? Sámrdina plus 6 přesnost. Dolnost vůči krvácení sníží. To použiju. Takže okamžitě použiju toto. Zabij ho, prosím. Tak, ježiš Maria, tak zbytečně moc. A ty leč, děvče, leč jako život. Šlehnutí ocasem. Ha! Jo, takhle, jo, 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 tak to jo, já myslel, že to je jinak. Takže, hotlepkou, ne. Toho života není mnoho, přátelé. No to je ještě omráčený. Nebo tak, kritický za 12, dobře. Dobře, jen tak dál. Ne, neomráč, ne, prosím. Výborně, děkuju. Za 4, to je tak málo. A ne, Janči, vytí. To je, myslím, stres pouze, to přežijem. A leč. Za 11 sobě. To jde. A teď už pojedeme takhle. Na dvou frontách. Mrtvý. Gul je mrtvý. Tam je, kdyby jsme omráčili, ale nemáme čím. Snížíme vám přesnost, Hoši. Slowly gently, výborně. Hoši šlehačka. Máme ho zabít? Ještě nemusíme. Tady bys ho mohla omráčit, ale budeme léčit radši. Ještě jich potřeba léčit a to už nezvládneme. Pojď, zabijeme tě. Uni. Jak se opovažuješ, šochu? Tak. Je to správné. No. Ty si radši vezmi tu lahodnou vodu. Hochu, jestli mi vybereš to jídlo, co je tady za růžkem, tak tě zrychtu, jestli to neviděl. Co je tohle? Odemčená truhlice. Ty to musíš vybrat, hochu. Psach je tvůj. Už jste se mi zase přesunuli nějakým záhadným způsobem. A jenom posunu tebe dopředu. Tak, jdeme dál. Tady je, myslím, to jídlo. Tady v těch místech. A jestli ty najednou budeš mít chuť krást a vybereš ho. 25, tak to je klasika úplná. Teď si začne hvízat, tak já mu strčím něco do... Takhle, tak to je až tady. Tak tady si hvízej. Jož, tam jsou dvě jídla, ty...
Já to nemůžu říct. Mě napadlo strašně sprostý slovo. Neřeknu to. Že tady dáma, je tady pana. Počka, tam určitě chodí do bordelu nebo něco. Ne, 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 netrefil. Proto je pana, netrefil a ona je pana. Stále netrefil, děvče. Trefil, viď? Počkat, radši připálíme. Přitopíme. Kde bylo to jídlo? Já ho chci. Tady je past jako blázen. Tak si sníž stres. To by to neubývá vůbec celou chu. Že to je až tady? Tady, tady jídlo. Hochu. Teď se sklidni. Plně v klidu. Tak. 6. To není mnoho. Ale lepší než nic. Tak tady nás čekají dva souboje. Se tak vrátím zpět. Pojď tam ještě jednou, nej tam ještě kousek masíčka na chuť. Třeba to bude nějaká slabší skupinka a zvládneme se doléčit. Tak pojďme, chlapci, děvčata. Ne. Ne, nebudu nic. Tady máme další jídlo. Výborně. Nepískej. Tak. Záchrana. Tohle je záchrana. Ti dám dvě. Musíme šetřit. To je málo. A musíme se teď doléčit. Počkej, počkej, počkej. Zahoříme. No, no. Ale dokážu trošku pošťournout. Moc nám to neubilo. Máme aspoň útok na dva, krvácení, pojď, výborně. Tohle zabiješ? Kritický za 14, to je málo. To má 28, to je přesně půlka. Ale můžeme léčit, to je výhoda. Stres zase, a na něj zase jo. A počkej, máme vlastně tu, ej, musím, na to musím přehodit. Šáša může léčit stres. Za 3, no. To bylo, proč máš tolik života? Ty škrabko. A jdem dál. Mrtvá. Nemáš se tát se škrabkama. Jenom za 4. Jenom za 4 tak na chuť. Když léčíme všechny. Taky asi na chuť, viď? Ne, zabil, dobře. Dobře, kořeň. A ještě máme protiútok. Ale odnese to šáša za 11. Ty zvíře jedno. Krompáče dostaneš. Já ti dám, mám tady otravovat kolegy. Já nevím, jestli chci, aby ještě žil, ale... Třeba bych vyléčit šášu. Kolik máš? 3 body poškození, nezabiješ ho, doufám. A mohlo to být lepší, ale. Za 10. Ty bude hát ten blázen. A unik. A je mrtvý, výborně. A bych se vlastně možná mohli stěhout ještě jedno léčení. Tak pojďme se jako nenápadně tady šolichat. Je, dovolíte prosím vás, děkuju. Uhněte prosím, děkuji. A je po tobě, ochu. Tak tohle nám vyšlo. Tohle nám vyšlo. Hrdinové jsou spokojení. Nás čeká ještě několik soubojů. Potřebujeme eventuálně lopatu? Nepotřebujeme. No já, no tohle ty dokáží být velice nepříjemní, že se nám tady můžou nechutně množit. Ale my tak nemůžeme načnout jenom. Víte, já vás takhle řekl jsem načnout. Zešíleli. No, ale tohle ten může udělat... Pojď holka, musíš ho zabít. Nekompromisně, tak.
ty už si dám ty standardní schopnosti, ale... Takhle... My jsme taky něco měnili. A kdybych to nechal. A tady bychom ten stres mohli řešit. Minus přesnost nebudem řešit. A ty musíš být na třetí pozici, abys to zvládnul použít. Takže takhle. Jeden klíč použijeme. Ne. Takže lopatu. Vyhodit. A nakonec máme toho jídla až moc. Tak a pokračujeme temnými kopkami směrem na jeho západ, abych to neřekl špatně. Na nás čekají 4 souboje. To není málo. Ještě se nám určitě nějaký vygeneruje cestou. Jak znám Darkness Dungeon. Tak co máme tady lahodného? Tak tady bychom potřebovali eventuálně lopatu, a tu už jsme zahodili. Tak co pak no? Odolnost, výborně. Nějaká hnící mrtvola. S ebolou. Tak, jdeme do neznámých končin, kde jsme ještě nebyli. Hlad. To není do... Jak jsem to mohl přehlédnout? Ono se mi tam nezobrazilo. Ojojoj. Hoši. Jak to, že se nám to nezobrazilo? Že ono se nezobrazuje úplně všechno na těch mapách. Aha. To nás ještě může překvapit jedna hromádka. Že vezmu v potaz, že tady žádná jiná nebyla. No ty vůbec na mě nekoukej. Takže další souboj. Tak to bylo nepříjemné. A to nepříjemný souboj ale. Ejajaj, ani nejsou překvapení. Já ano tedy, já jsem velice překvapený. Tak tady trošičku asi budeme mít problém. Zlatá babizna. Kdyby se aspoň zabil. Ale za 14 tak jde. Ano, označení kořisti. Toho jsem se bál. To je nejhorší, co se mohlo stát. A naštěstí označuji jenom jednoho. Tak, a teď tady ty dva zautočí na toho označeného. Pokud ovšem jednoho z nich neomráčím. Pojď. Ne, už to začíná. Za 8 to jde, to je standard. Ale teď. Pojď. Za 8, zase za 8. To jde. Koho zabít radši? On by nás zase mohli ochránit. Ochránit to těžko, ale otrávit. Ty nejsi ani... Ty ani nekrvá... No ani nekrvácejí, hoši. A už začíná. Sněď. A odolnost, výborně. No nezabijeme ani tohodle, kolik můžeme? 3 až 5 jenom. 3 až 5. Co ty máš? Odolnost vůči krvácení sníženou. Ajajajajajajaj. Výborně, a teď už je na hranici smrti i Janusus, nebo ne ještě? Ještě ne. To nestihneme ani to léčení stresu použít. Kdyby aspoň tenhle umřel, aspoň tenhle ten, pojď. Ne, za 3 body. Ty zemři. Tak ten už zemře. A ty byste potřebovali kritické léčení, pojď. 20. Na objednávku, opět. Jejej. Stres, sněď. Kolik? 3 za 5 kol? Tak ty zemřeš už v tomhle kole. Za 6, to je malinko jenom. Jste se moc nepochlapili a pojďme se léčit už z toho stresu.
Ty ještě nezemřeš, ty, ale tady by se mohli zabít, výborně. To by zůstane jeden bod hochu. Krásně kritický, škoda, že tady... Ty už hraješ? To ne. Ještě sněď. No, to byl nepříjemný souboj. Vidíte, že nás to trošku porajtovalo. Já bych teďka chtěl mít nějaký pěkný souboj. Nějaký lehký. A my jsme vyléčili stres. Co dělá tahle lahodná fontánka? Energie dožil. Je, to je zrovna stres. A to jsme mohli dát sem. Takže ještě tři souboje, pokud to zdárně přežijeme. Proti je teď hned. To jsem mohl, věď, ať už je to jedno. No. To je tak na půl. Tady bude hodně stresu. Nechceš umřít, kdo by chtěl? Když zase kdo by chtěl žít věčně, že? Aspoň to krvácení, tak. Za 14? Ne, za 6 jenom. To je málo, to je tak strašně málo. Ty už umřeš, doufám. Budeš nás tady stresovat. Ne, jeden bod zbývá. Si nestěžuj furt. Tebe se neobráčíme zádu. Tak, aspoň to trefila. No krásně se vyléčila za 12 bodů. A už to začíná. Unik, výborně. Jdou po něm jak... A za 16, to je přesně ono. Takhle to udělat dvakrát, tak... Není radno se s tím zahrávat. Zbavíme se stresu. Jsme to ještě nezešílali. Za 2 body. Odolnost ještě k tomu, no tak tohle byl útok teda jak noha. No, tak. Za 10 skupinový stres? Snad ani ne. To jsem ani nechtěl vidět se. Bys ho zabil. Tuž nás začíná trápit i ten stres. Nemluvě pochopitelně o těch šílených útocích. Miň ho, ne za 11, pochopitelně. Ne, miň. Ne, takhle ne, jak jsem to nemyslel. Ne, ty budeš léčit stres, protože teďka s tou, s tím srpem tady nic nedokážeš. Zabij ho. Ne, on má ten vysoký únik. Síčko, jistě, hned si na, vychutnej si nás. Za 10, že? 13, ano. No? Nechci být špatným prorokem, ale tohle nedopadne dobře. Únik, únik, to ne, to jsem nechtěl vidět. To jsem chtěl vidět. Krásné léčení, děkuji, Filomenko. Zabij ho už, tak. A neskončí nám už to označení, mohlo by skončit. Kdo má nejvíc? 63, 62. Tak, děvče, vyleď se. Je to bylo aspoň za 20, za 12. Tak už nám to skončilo, to označení, to je dobré. Proč bychom ho neomráčili? Byla pro nás výhoda. Ne, proč? 45%. Bytečně nám zase ušetřil poškození za 7. To nemůžeme doléčit. Tak, krompáčem jednu za 5. A kolik mu zbývá? 3 body. No, musíme léčit, to se dá nic dělat. A zap to zvíře. Ani jí se to nedá. Jaká si cetka? Cetka běžná. No, prodáme. Se nedá nic dělat, nepískej. To... On ví, proč nepískal, tam nic nebylo. Jestli my to zvládneme vůbec s tím stresem. Už si nejsem jistý vůbec ničím.
6-5. Kritický, výborně. Správně jsi to trefil. Akorát to zaříkávání zezadu. To byli jsme se Flamenko vyřešit ty. A ještě označený. Ojojojojoj. Další označení. Výborně. Unik, unik. Ty mu nakul mezi oči jednu pořádně. Řekl jsem pořádně. Tak. Flaknutí kmenem. Za 21. Co to je? Ano, správně, ďábelská síla. Za 10 jenom vyléčení, no tak. Ještě obětí temnoty. Naštěstí unikáme poměrně často. Až na to flaknutí kmenem, a tam se tomu nedalo asi uniknout. Když po vás někdo hodí, kmen, výborně, výborně. A ještě léčení stresu. Pojď se omráčit, pojď. Ještě risk 70%. A je to tam, je to tam. Možná mu já ztrácím hlas? Tak, pardon. Jaro se na mě začíná podepisovat. 6 poškození za kolo. To není mnoho. Musíme zrychtovat co nejdřív, protože ten pokud nám ještě jednu dá tady Janu Sosovi, tak, je konec s chlapcem. Ne, ne, jo, ty nové spory. A únik, výborně. Výborně, pojď léčit. Za 11. Proč ne? To je drama, přátelé, to je drama. A vylej si stres. A jednu mezi oči, pojď. Tak, výborně. No, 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 to si vezmeme, to si vezmeme. Tak co vyhodíme? Obvazy. Vezmeme si drahokam za 500. Podíváme se ještě ten poslední souboj. Ejjej, vezmeme to ještě ty, prosím tě. Ejjej. No, tak tohle to je nebezpečí, ale. Rychle jít zlikvidovat. Za 6 je málo. Kolik má život? 45? Rozhodně. Omráčit půjde. 95. 5 až 10. 4 až 7. Tohle to bude úplně ničem. Únik. Ajaj. Tebe kdyby jsme omráčili. Bylo příjemné. Ne, nám se dneska nedaří s tím omráčením. Ne, konec nebude, neboj. Označení. To jde, ale... Ne, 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 už jsem myslel, že... Tady vyspawnuje novou potvoru. Štěstí ne. Janusus, ty se mi chlapče nelíbíš vůbec. Výborně. Dokonce krvácí. A má tam dovednost. Odolnost, ne dovednost. To musí je pozdržet. Konečně se to povedlo. Konečně. Řez, jeden řez, prosím. Ano, děkuji. Na mě nekouzli. Za 7. Ten dostává, chudák. Ten dostává takovou sajdu. Janusu zastává sajdu, přátelé. Kolik má? 4 body? 6 bodů. Je to naše, přátelé, je to naše. Tak, ty si dej trošku stresu možná ještě, ale za to nestihneš. Určitě to nestihne. Nádhera. Ještě prosichr. Zemři, zemři. Zemři zvíře. Zabij, zapij. Tak. Janusu si na ní shodil žáhu. No jídlo vyhazat nechci, protože to by se mi mohlo vymstít.
Tak jedny ty erby vyhodím. Ty listiny jsou přece jenom vzácnější. A půjdeme asi po tmě zpátky, takže doufám, že se nám neobjeví nějaký... Co je tady? Tam jsme něco zapomněli. Tam často nepamatuju. No, jak se tam radši ještě vrátíme, jsem to třeba přehlédl. Takže truhla, jednoznačně klíč. Nádhera, nádhera. A už to, já to risknu s tím jídlem. Co tady ještě máme? Už to nechám. 600 to, to radši je zlato. To je ještě kus, ale. Se nám z toho Janusu se zbláznil. Co jsem to tady nechal? Jo, to je ta maska. Ne, nechci tě. Takže přátelé, konec výpravy. Babice padla za vlas, nebo co to mají za vlas, tady ti nepřátelé. Pod jakou zástavou s námi bojují. To asi uvidíme v tom nejtemnějším dungeonu. No, peněz, no, dejme tomu. A materiálu máme hodně. A tady už máme pětku, Filomenka je na pětce. Já už se nezúčastní dalších soubojů s bossy druhé úrovně. A chudák ani nejedla pořád. No, jedla, ale pak to vyzvracel. No, nebudem to rozebírat. Janusu šeroslepost, léčitelů dar. A jaj, vlastně ty nemoci. Mně přijde, že těch negativních rysů přibývá. Čím vyšší obtížnost. Takže co se stalo ve městě? No, tělesná rozkoše rozhodně. Ano, bez stresu. Masochismus mizí. Vyhlečená nemoc záchvaty, syfilis, výborně. Tak, a Reaper se nám vrací z nějaké vlastní vize.